Takže čau, to jsem já Fixel a je tu další video a je tu speciální host, který se jmenuje Roxylana. Roxylana, ano. Je to teda holka, jo, jen abyste věděli, není to kluk. Ale o to nejde. Dneska si ukážeme plechovku, která se jmenuje Volcast. Tak jo, Volcast, počkat, takhle. Volcast je hezká plechovka, ale podle mě je zase taková moc obyčejná, co myslíš? Protože je tam třeba jako, já ještě Volcast nikdy neměl, ale ten oheň je tam docela dobrý, jo, jinak je to prostě obyčejná černá plechovka, jo. 250 ml. Je tu jen nápis Energy, no a to je všechno. Nebo Energy drink. Takže my to teda otevřeme. Takže profesionálně proklepem. Čekej. My už jsme tam byli dneska. Ne. Tak. Otevřít. A dostaneš... Tak. Tohle zatím jenom na chvíli, jo. Ještě to pak rozstřídím víc. Takhle nějak. No, tak teď je to nějak tak stejně tak. Tak, trošku víc. Tak. No, dobrý. Tak. Plechovka teda, už je teda úplně prázdná, takže ji dáme zatím stranou. Tak a máme tady 2 skleničky, takže nějakou si vyber, to je na tobě. Já to jedno, třeba tohle. Tak jo, trochu jsem ti to tady bylo, neva? Takže napijem se. Tak jo, takže dospěli jsme k názoru, že... Chutnáte jak canky. Když už tak Můžete se přesvědčit. Ne, vypadá to jako tank. Ale to nevadí. Jdem dál. Takže přesně jsme to soudili a chutná to asi... Ne, my vám to vlastně nemůžeme říct, protože ono to nejde vlastně. Ale my vám to popíšeme. Takže, když se napijete, tak je to takový kyselý, jo. A když to máte tak v krku, jako, tak to najednou tak jako úplně zesládne. Nebo ne úplně, ale prostě je to pak sladčí. Jinak je to obyčejný úplně. Jo, takže tohle byl asi konec. Jo, to je jedno. A děkujem moc. Má to už 2 minuty, no to je jedno. Takže díky a... počkat. Jo a ještě jsme teď zjistili, že jak to už máte jako spolklý, jako vypitý, tak to chutná jako žvejkačka. Volcast. Chuť žvejkačky. Orbit. Ne, ale... Spíš taková žvejkačka s tím tetováním. Jo, jo. To s tím obrázkem. Jo. Tak jo, takže čau. A v další recenzi asi uvidíte. Počkej. No a takže příště uvidíte KX. Nebo jak se to čte. Ale to je jedno. Prostě tady tu plechovku. Díky, čau. Like, koment, dislike. Ale to jen pokud mě nemáte rádi. Ale jinak odběr.